Tak milé kolegyně, milí kolegové, vážení hosté, já vás vítám už na 7. odpolední s chemií. Dnes to není akce ANEP chemická kavárna, protože kvůli opatřením jsme se opět trošku uskromnili. A na začátku trošku formalit. Spustíme na tuto akci nahrávání, takže tímto vás o tom informuji. Vítám vás jménem Ústavu chemie a Recetoxu, s jeho spolupráci tuto akci organizujeme. Poprosím vás, pokud máte mobilní zařízení, abyste vypli zvuk, případně vy, co jste online, abyste si vypli mikrofony. Dnešním přednášejícím je pan profesor Pavel Jungwirth, který je vedoucím vědecké pracovní skupiny molekulového modelování na Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd České republiky a také působí jako profesor na katedře chemické fyziky a optiky Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy. Věnuje se fyzikální chemii, zaměřuje se na molekulové simulace iontů na vodných rozhraních, včetně interakce iontů s bílkovinami a membránami, chemii vodných aerosolů a strukturu a dynamiku solvatovaných elektronů. Tak rozuměli všichni? Super. Kdybychom měli uvést kompletní výčet vědeckých ocenění a zahraničních institucí světového jména, na kterých působil, ani bychom se nedostali ke dvěma příběhům o vodě s dobrým koncem, které máte dnes slíbené. Takže v tuto chvíli bych předala slovo panu profesorovi a jeho dvou příběhům o vodě, sladká nebo kovová. Děkuji pěkně za milý úvod. Když tak máte prezentaci. Jaký ty milý úvody, to je ta nejlepší část přednášky, takže to nejlepší máte za sebou. Dobrá. Jsem moc rád, že tady můžu být a děkuji za pozvání. Tuhle přednášku jsem ještě jako nikdy neměl, takže vy jste takový jako pokusný morčátka. Dneska, tak to na vás vyzkouším, tak snad to nějak dopadne. Sladká nebo kovová, dva příběhy o vodě s dobrým koncem. Takže budeme si povídat o vodě. A to je takové jako skoro jako triviální říct, že voda je strašně důležitá, voda je základ života, to je prostě, to jsou úplně jako triviality, ale je pravda, že ta voda s námi je od vzniku lidstva a nějakým způsobem se to promítá i do naší kultury. Takže já trošičku začnu ze široka a pak to teda zúžím na nějakou naši práci, kterou děláme. Ale je zajímavé, že my si kolem vody vytváříme spoustu příběhů a mýtů a některé ty příběhy jsou zajímavé a inspirující a některé jsou méně zajímavé a méně inspirující. A já vám právě bych chtěl na začátek ukázat třeba, co považuji jeden takový, který mi připadá docela zábavný a zajímavý, a jeden, který mi třeba připadá méně inspirující, aby jsme si to dokázali tak třeba jako dát do nějakých kategorií. Tak se to bude fungovat. Tak jo, a ještě teda, dalo by se tam ten vršek nějak odstranit? To je lepší, jo? Výborně. Děkuji sám sobě. Tak ještě, kde je pointer? Ještě můžeš tohle? No. Já si to zapnulím. Ani mi to nezapnulím. A já jsem si takhle. A já jsem si to nezapnulím. Jo, doprava doleva. Takže to jsem si mohl i na to a ještě čítat, zkusíme jo. To dolně, když to dát dolů. Ano. Mám ještě něco zkoušet? No, no, no. Spodně, ještě tady dopředu říkáme ten. Tak děkuji za pomoc. No, super, bezvadný, díky moc. Tak teď už to snad všechno bude. Takový jako, jo, všechno funguje skvěle. Takový vodní mýtus, který mě připadá inspirující a možná asi všichni znáte, je to, jak se proměnila voda na víno na svatbě v Káni Galilejské. Já to mám teďka osobní vztah, protože jsem černu vdával dceru a měl jsem na starosti právě víno a skoro mi došlo na té svatbě. Takže vím, jaký to je jako problém, když začne docházet víno a ten příběh samozřejmě všichni znáte, prostě svatba, všechno v pohodě a najednou dojde víno a to je fakt průšvih. A pak je tam ten borec, který řekl, no dobře, tak jako přineste teda nějakou vodu a něco s tím provedeme. Čo? A udělal nějak něco s tím proved a já nechci jít úplně do těch chemických detailů, protože to si myslím, že tam není inspirující v tom příběhu. To, co je tam inspirující, je možná pár takových jako ponaučení, třeba že když něco vypadá jako velký průšvih, tak to nemusí úplně jako průšvih skončit. A co mi se nejvíc líbí na tom příběhu, že
takové to nejlepší nakonec, protože to teda nevím, jestli v té knížce je přesně napsané, já si myslím, že to víno, které tam nakonec měli, bylo lepší než to, co bylo na začátku, takže dá se voda proměnit na víno, ale nebudeme úplně dneska do té chemie šťourat. No a potom taky jako vodní mýtus, který považuji za méně inspirující a právě protože na rozdíl od toho prvního, který zůstává v rovině nějakého příběhu, nějakého vyprávění, které nás může někam posunout, ale ne zrovna nějaké konkrétní chemii, tak tenhle ten příběh právě si snaží učit něco z konkrétní chemie nebo z konkrétní fyziky a použít si to pro sebe takovým utilitárním způsobem. A to je takový mýtus o dlouhodobé paměti vody, která se někdy používá na podporu homeopatie. Ta představa, že homeopatie funguje tak, že nějaká molekula se otiskne do té vody, takže i když tu budu ten roztok zřeďovat do té míry, že ta molekula už tam není, tak tam zůstane ten otisk a ten otisk může mít třeba nějaký terapeutický účinek. Tak tam právě jsou dva problémy v tomhle mýtu. První je, že se to používá utilitárně, abych teda prodal víc, a já ne, ale aby se prodalo víc těch homeopatik. A druhý je, že si to půjčuje něco z té vědy, půjčuje si to nějakou představu třeba molekulární otisku molekuly v molekulách vody, která ale nemá s realitou moc společného. Já vám třeba ukážu, jak to s tou pamětí vody vypadá. Tohle je naše simulace, kdy jsme velice často simulujeme vodní roztoky, takže tady vidíte naše molekuly vody. Netvrdím, že skutečná molekula vody má kyslík červený a vodíky bílý, ale je to tak jako takový úzus. A vidíte, že v té vodě jsou rozpuštěné nějaké látky, konkrétně tohle je mravenčan sodný, ale může to být cokoliv. A já vám teďka pustím, jak ta voda vypadá, jak si jako ta voda dokáže zapamatovat polohu a to, jak předtím vypadala. Asi vypadá to asi takhle. Jo, to je asi tak ta paměť vody. A ještě je to mnohem horší, protože já vám tady pouštím to video strašně zpomalený. Běží to několik vteřin, že jo, když na to koukáme, ale ve skutečnosti v tom molekulárním světě se odehrála asi jedna nanosekunda. Tisíci na miliontiny vteřiny. Kdybych to pustil v reálném čase, tak to úplně neoceníte. Takže je to hodně zpomalené. Takže je pravda, že voda paměť má, ale bohužel ta paměť prostě je strašně krátká. Takže to je přesně takový mýtus, který jako dokážeme docela dobře vědecky vyvrátit a myslím si, že nás nikam daleko neposune. Na druhou stranu, abych jako vždycky hrál toho advokáta Ďáblovi, tak jako nic proti použití placebo na drobné obtíže, takže pokud se shodneme, že homeopatie je placebo a potřebujete něco napíchání v zádech, tak jako proč ne. No. Ale nezdůvodňujte to paměti vody, tak to bych řekl. Takže pojďme trošku se podívat, jak ta voda vypadá, protože to, co mě vždycky jako fascinuje, je, že na jednu stranu voda je ta fascinující substance, má spoustu zajímavých vlastností, vznikají kolem ní mýty. Na druhou stranu je to úplně triviální molekula. Že všichni víme, jak ta molekula vypadá. Prostě H2O, jeden kyslík, dva vodíky, lomená struktura, tím to končí. Když půjdeme ještě o kousíček dál, tak dobře, je to polární molekula, to znamená, kyslík nese nominálně záporný náboj, vodíky kladný náboj, zhruba na tom kyslíku sedí jeden celý náboj elektronů záporný a ty vodíky si rozdělí polovinu toho kladného náboje, aby ta molekula zůstala neutrální. Takže takovouhle představu z té školy máme. Není úplně přesná, protože tohle by vlastně vzbuzovalo představu, že ta molekula je planární. Ona není planární, ona má trojrozměrnou strukturu díky tomu, že má to, čemu říkáme volné elektronové páry. Tohle je zase trošku schematický obrázek, ale zhruba odpovídá té realitě, že ten kyslík na jednu stranu je triviální, a budem ze složitě. Takže jestli si někdo chce chvilku pospat. Na jednu stranu má ty dva vodíky, takže tam jdou ty elektropozitivní části, na druhou stranu jsou tady ty dva volné elektronové páry se záporným nábojem. Ale to je strašně důležitý, protože tím, že ta molekula je vlastně trojrozměrná, tak nám umožňuje vytvářet ty trojrozměrné struktury, které potom známe z různých skupenstvích vody. Čili voda je, řekněme, pyramidální, nucovala by se představa těch egyptských pyramid, není úplně přesná, protože tohle je čtyřboký hranol, ale voda je vlastně trojboký hranol neboli čtyřstěn, takže ta správná představa je spíš taková. A znamená to, že teda každá ta molekula vody se může párovat se čtyřmi dalšími molekulami vody, může si tady k tomu těm pozitivním koncům přitáhnout kyslíky sousedních molekul vody a naopak těm negativním koncům zase vodíky, takže čtyři možné vodíkovské vazby. No a v principu bychom takhle, když tohle víme o té molekule vody, to je vlastně všechno, co o ní potřebujeme vědět, tak bychom mohli si postavit všechny ty vodní skupenství tak, že budeme prostě přidávat jednu molekulu vody za druhou. Bude to trvat chvilku, jo, protože tady těch molekul vody, že jo, tak tady máme několik molů, tak je to třeba 10 na 23. Tak neříkám, že to je úplně triviální, jako to udělat jako molekulu po molekule, ale v principu by to mohlo jít. Takže
Když vezmeme dvě molekuly vody, tak nám vytvoří to, čemu se říká vodní dimer. A tady vidíte tu jednu vodíkovskou vazbu, či ten kladně nabitý vodík té jedné molekuly se napojí na záporně nabitý kyslík druhé molekuly. Samozřejmě víme, není to chemická vazba, ta délka je asi 2 angstremy, či asi 2x větší než ta chemická vazba mezi kyslíkem a vodíkem. Ale je to dostatečně silné na to, aby se tam vytvoří kohezní síly, aby jsme třeba tu vodu byli schopni zkapalnit. Trimer vypadá asi takhle, když budeme přidávat další molekuly, tak se nám vytvoří trojrozměrné struktury. To už vypadá jako skoro jako nějaká kostka ledu. Že? Čili takhle v principu bychom si mohli postavit tu vodu, kterou máme ve sklenici, a mohli bychom si vytvořit to, čemu se říká fázový diagram vody. Což není nic jiného, než že si na osu X vyneseme teplotu, na osu Y budeme vynášet tlak a každý ten bod nám bude potom říkat nějaký stav o definované teplotě a tlaku a můžeme se ptát, jestli v těchto podmínkách ta voda je v tom skupenství pevném, kapalném anebo plynném. Takže když budeme mít dostatečně nízkou teplotu, tak se budeme pohybovat v oblasti ledu. A tady je ten takový ten led, který všichni známe, co nám dělá ty vložky, nebo já tomu říkám hokejový led, na kterém se dá bruslit. Takže ten hexagonální led, který je tady, ale ledu je asi 10 nebo 12 dneska známe, když budeme dělat velmi vysoké tlaky, tak dokonce dokážeme vytvořit ledy i při pokojové teplotě, ale při velmi vysokých tlacích. A ty ledy potom vypadají úplně jinak. Když budeme zvyšovat teplotu, tak se dostaneme do toho trojného bodu, kde současně existuje kapalné, plynné skupenství a pevné. A od toho se nám tady ta modrá čára nám odděluje vodu od vodní páry. Takže to máme jako v tom, když budeme vařit čaj, ale samozřejmě tady je to špatně. Správně to má být takhle, aby to sedělo na tom obrázku, takže ta voda je tady a ta vodní pára je tady. A tady se dostaneme do trojna. Tak kde jsem mohl otočit ten diagram, ale přišlo jednodušší otočit. A tady se dostaneme do trojného bodu, což je bod, za kterým už nedokážeme rozeznat, jestli jsme v tom kapalném nebo v tom plynném skupenství. Čili prostým pospojováním těch vodíkovských vazeb, připouštěním, že každá molekula vody může mít až 4 vodíkovské vazby, tak dokážeme vlastně vytvořit všechny tyhle ty skupenství. A to, že něco je led, něco je voda, něco je vodní pára, tak je jenom potom diktované tím, že kromě té energie, která je daná tou vodíkovskou vazbou, tak tam přidáváme ještě termální energii, nebo chcete entropii, tím, že to zahříváme, tak se vlastně ty molekuly začnou chýbat a ta ideální ledová struktura, ta krásná ledová struktura se potom sportí do té struktury třeba ve vodě nebo v té vodní páře. Tak. Takže to byl jako takový jako crash course, jako rychlokurs vody, který máme teďka úspěšně za sebou a můžeme se pustit do té první storky, do toho prvního příběhu. Takže budou dneska dva příběhy, které v podstatě spolu příliš nesouvisí, až na to, že nějakého důvodu jsme skoro v tom samém čase se jimi zabývali. První příběh můžeme nazvat Sladká a druhý budeme nazveme Kovová. Tak teďka bude ten příběh Sladká. A nazval bych to Sladká chuť těžké vody. Takže první je, nejdřív si musíme říct, co to je těžká voda. Já se vám ji přinesu tady, jak se pak na ní můžeme jít podívat. Těžká voda je izotop vody D2O nebo 2H2O, kdy vyměníme ten standardní izotop vodíku H za těžší izotop D, který kromě toho protonu má ještě jeden neutron. Víte, že voda má 3 izotopy H, D a T. H a D to jsou stabilní izotopy, potom T tritium je nestabilní radioaktivní izotop, ten se vám nepřinesl, asi by to bylo dost nebezpečný, to sem přinášet. Ale když se někdy budete pohybovat blízko jaderných reaktorů, tak tam se dá i to tritium. Oproti tomu tritium, které je nebezpečné, radioaktivní, tak ten izotop D je zcela stabilní, poměrně bezpečný, to se ještě k tomu se vrátíme, každopádně se vyskytuje v přírodě. A ten poměr, ve kterém se vyskytuje, tak je zhruba na 6000 H máme jedno D. Takže když to vemu, že moje tělo je ze 70% zhruba voda, takže to jsem já, tady jsem takhle naplněný vodou, tak zhruba tak jako konec mého malíčku je izotopický D. Takže není toho moc, ale zase není to úplně málo. Jako je to vidět. Jako, to znamená, představa, že celá ta voda v našem těle jenom H2O není pravda. Máme tam D2O a ještě tam máme izotop, kdy vlastně se to promíchá v té molekule a jeden ten vodík bude lehký, jeden bude těžký, takže to bude izotop, kterému se říká HDO. Všechny ty 3 izotopy jsou stabilní, čili H2O, D2O i HDO jsou stabilní, nerozpadávají se. Navíc, aby to bylo ještě trošičku komplikovanější, tak i kyslík má 2 stabilní izotopy, ten normální kyslík 16 a potom kyslík 18, takže ještě tyhle 3 můžeme udělat s kyslíkem 16 i kyslíkem 18, takže 6 stabilních izotopů vody, které existují. Kolik stojí? Tak
Já moc děkuju tady za ten 1,5 litru magnézie. Já nevím, kdo to kupoval. 20 korun? Takže zhruba, když řekneme, že to je zhruba 20 korun za litr, takže dolar za litr. Takže to je zhruba cena vody té H2O. To je jako docela drahá, že jo? Tohle je 100 ml D2O a to stojí zhruba 100 dolarů. Takže jako ta D2O zhruba stojí 1 ml dolar, takže asi 1000x dražší než H2O. Záleží teda, jak je čistá, izotopicky čistá. Tohle je 99,8, takže poměrně velmi izotopicky čistá. Izotop H2O18, s tím jsme si taky hráli, tak ten stojí asi 500 dolarů za mililitr. Ten je dražší než zlato. Takže s tím už se musí opatrně, no, když člověk nechce utratit moc peněz. Takže čím bude ten exotičtější izotop, tím víc to bude stát. Ale tohle je celkem, to se dá pořídit do laborky, není to. Dá se to i vypít. Tak, jaký jsou rozdíly mezi lehkou a těžkou vodou? Tak jeden rozdíl je triviální. Jedné říkáme lehká, druhá těžká, to má svůj význam, protože pokud v té vodě vyměníme oba ty vodíky za deuterony, za těžké vodíky, tak tady ta hmotnost atomová je 1, že jo? Takže 2x1 jsou 2, plus kyslík 16 je 18, tady je to 2, tak 2x2 jsou 4, plus 16 je 20, či ten poměr je 20 k 18, či o 10% je těžší. Či skutečně, a já tady mám, v jedné té baňce mám lehko a jedné těžkou vodu, neřeknu, které je která, kdybych to dal na váhu a kdyby tam bylo přesně stejný objem, tak skutečně ta váha se převáží, buď tak, nebo tak, ta těžší mi bude ukazovat, která je ta těžká voda. Čili je triviálně, jako na váze zvážím, když odměřím definovaný objem, která je lehká, která je těžká voda. Ale to je rozdíl naprosto triviální. To je jenom daný tím, že tam máme těžší izotop. Jinak asi učíte ve škole, že dva izotopy stejného prvku jsou chemicky identické, protože chemická identita prvku je daná elektrony a protony, že elektronovým obalem. Neutrony se nepodílejí na chemické vlastnosti. Čili chemické vlastnosti těžké a lehké vody by měly být úplně stejné. Nejsou. Jsou skoro stejné, ale nejsou úplně stejné. Ten důvod jsou kvantové jevy, a k tomu se ještě dostaneme. Tak jaké jsou rozdíly mezi lehkou a těžkou vodou? Liší se jak ve fyzikálních vlastnostech, tak v chemických vlastnostech. Ne moc, ale trošku. Například botání. Botání lehké vody víme je 0 stupňů Celsia, botání těžké vody jsou 3 stupně Celsia. Hezký pokus, který se dá udělat. Vezmete si kostku ledu z těžké vody a dáte to do kapalné normální vody a ta kostka ledu jde ke dnu. Protože víme, že led je zhruba o 10% méně hustý než voda, proto plave na vodě, ale těžká voda je o 10 celých malinko víc těžší než normální voda, takže o malinko je těžší než lehká voda. Takže to je takový experiment, který taky je dobrý možná ve škole udělat. Všichni vědí, že led plave na vodě a vy vezmete led a ten led neplave na vodě a pak třeba můžou děti vymýšlet, jestli jste tam dali hřebík nebo něco. Tak se budete dívat, že tam žádný hřebík není. Skutečně led z D2O neplave. Liší se i v bodu varu, lehká voda 100 stupňů, těžká voda 101 stupňů. Těžká voda je hust, taková viskoznější, má asi, a to je skutečně vidět, když si v tom zamícháte prstem, je trošičku směrem k medu. Není to med, ale jako je o 20% má vyšší viskozitu než normální voda. A chemicky se liší, má maličko, malou změnu v pH. Čili pH neutrální voda bude mít 7, PD té těžké vody je 7,4. To my chvíli nepoznáte, jako třeba na chuti, protože když veme tato voda, protože je více odvážně rozpuštěné, tak bude mít pH nějakých 5,5 a na chuti to nepoznáte. Takže ta malá změna od 0,4 v podstatě nelze ji rozeznat, takže to malá změna. Tak a říkal jsem, že ty rozdíly mezi tou lehkou a těžkou vodou jsou dané kvantovými efekty. Já do toho nebudu moc šťourat, protože kvantová mechanika není úplně triviální, ale aspoň jenom, abyste měli představu, kde se to bere, protože to je nad rámec asi toho, co se třeba učí na střední škole, že ty izotopy musí být chemicky identické. Je to dané tím, že voda má ty vodíky anebo deuterony, které jsou poměrně lehká jádra, a čím je jádro lehčí, tak tím je tam silnější, mohou být kvantové efekty. A ty kvantové efekty v podstatě souvisí s tím, že si nemůžeme ten vodík úplně představit, že to je nějaká kulička. Klasická kulička, ale dojde tam k delokalizaci, začne se to trošku chovat jako vlnová funkce. A když třeba na tom vodním dimeru, tady je to ilustrované, tak ten vodík, který tady vlastně zprostředkovává tu vodíkovskou vazbu, tak on nebude přesně na té samé pozici jako tenhle ten vodík, ale bude trošičku jako rozmazaný, delokalizovaný podél té vodíkové vazby. A to je efekt, který vede k
zpevnění té vodíkovské vazby. Ale na druhou stranu on také bude delokalizovaný jaksi kolmo k té vodíkovské vazbě. A to je zase efekt, který zeslabuje tu vodíkovskou vazbu. Takže ty kvantové efekty, tam jsou dva kvantové efekty ve vodě, které jdou proti sobě a ten výsledný efekt je rozdíl těchto dvou. A ukazuje se, že tenhle ten efekt je o malinko silnější než tenhle. Takže převáží to, že lehká voda, protože má H, které je více kvantové, lehčí, tak má tady tenhle ten kvantový efekt silnější a je proto slabší ta vodíková vazba. Čili v lehké vodě díky kvantovým efektům ta vodíková vazba asi o 3-4% slabší než v těžké vodě. Ta lehká voda je méně kohezní, má teda nižší bod tání, nižší bod varu. Takže tu těžkou vodu si můžete představit, kromě toho triviálního rozdílu, že je těžší, takže je taková jako tuší. Více viskózní, více drží pohromadě, protože má o něco pevnější ty vodíkovské vazby. A je to dané tím, že ty kvantové efekty v těžké vodě jsou menší než v té lehké vodě. Je tam maličký rozdíl. Tak. Trošku z historie těžké vody. To je docela zajímavé. Já jsem říkal, že ta těžká voda je s námi od jak živa. Je to stabilní izotop v tom poměru 1 ku 6 tisícům, ale to je tak zředěné, že vlastně si toho nikdo pořádně nevšiml. A začalo to být zajímavé, až když jsme dokázali tu těžkou vodu koncentrovat. A to se povedlo nezávisle v 30. letech Haroldu Urimu a Gilbertu Lewisovi. Čistě pro zajímavost, Harold Urey za to dostal Nobelovu cenu a Gilbert Lewis ne, tak spáchal se vypadl. Což není návod, jak řešit problém, když nedostanu Nobelovu cenu. Ale prostě se tak stalo. No a oba to vyřešili pomocí vlastně elektrolýzy vody. Tak se jim podařilo skoncentrovat a dostali velice koncentrovaný roztok té těžké vody. To byl přesně takový příklad, že někdo dělá základní výzkum, který určitě k ničemu není. Ale už za pár let se ukázalo, že to je strašně důležitý, protože těžká voda funguje velice dobře jako moderátor, zachycuje velmi dobře neutrony proti lehké vodě, mnohem lépe. A bylo to naprosto jako zásadní při vývoji atomové bomby, jako moderátor těch neutronů, které se tam uvolňují. Možná někteří z vás, kteří se zajímají o historii druhé světové války, znají operaci Norsk Hydro. To bylo těsně před válkou v Norsku, byla továrna na výrobu těžké vody. Když nacisté okupovali Norsko, tak ji vlastně získali a začali tam vyrábět těžkou vodu pro svůj vlastní vývoj atomové bomby a spojencům se podařilo tuto v roce 1943 vybombardovat a tím se v podstatě zastavil vývoj v hitlerovském Německu té atomové bomby. Takže to byl docela důležitý bod nebo předěl v druhé světové válce. Takže ta těžká voda sehrála úplně kruciální roli při vývoji atomové bomby. Potom se používala i jako v mírových jaderných reaktorech, zejména v těch výzkumných, těch fast breeders, se jim říká. Tam se používá jako moderátor. Dneska už se to moc nepoužívá v jaderném výzkumu, ale o to více se používá ve spektroskopii. Znáte metodu nukleární magnetické rezonance, takže tam se právě využívá toho, že se ty experimenty dělají v těžké vodě, aby protože ten signál je tam prostě silnější v infračervené spektroskopii a v metodách právě neutronového rozptylu, protože těžká voda zachycuje neutrony mnohem lépe než lehká voda. Takže to je asi to hlavní použití dneska těžké vody. A další, a to pro nás bylo úplně jako kruciální, jsou standardizované metabolické testy, kdy lékaři zkoumají, jak nám funguje metabolismus, jak dokážeme vlastně zpracovat jídlo, které... Dobrý. Tak se to bere tak, jak dokážeme vlastně skonvertovat vodu, kterou máme v těle, na oxid uhličitý, který už souvisí s tou potravou, kterou jsme teda strávili. A tam se používá dvakrát vlastně izotopicky značená voda, čili H se změní na D a O16 se změní na O18. To je ta, co stojí $500 1 ml. A je to velice přesná metoda, ale taky velice drahá. Takže moc se nepoužívá, ale naštěstí je schválená. Čili je schváleno pacientům podávat až 10 ml té izotopicky značené vody, což pro nás bylo úplně kruciální, protože když jsme pak to začali dělat, tak jsme nemuseli žádat žádnou etickou komisi o nějaké povolení. Je to prostě do 10 ml, což je asi desetina téhleté lavičky, je to schválené. Ale i kdyby to člověk vypil celý, tak se nic nestane. Tak, trošku takové jako taková populární věda z 30. let, právě v roce 1930, nebo 28, myslím, že byla izolovaná těžká voda. A od nějakých 9 let později v časopise Popular Science Monthly vyšel článek, který přišel se zajímavou hypotézou, která je krásná, i když úplně hovacká. To, že by ta těžká voda, tam všechno jde jako pomalej, je viskóznější. Takže přišli s myšlenkou, že kdybychom si vyměnili tělní tekutinu z té normální vody na těžší, tak by se všechno nám zpomalilo. Zpomalil by se nám metabolismus,
A tím pádem i ten životní cyklus hodin by se nám zpomalil a místo toho, aby jsme žili 70 let, tak třeba budeme žít 80, 90, 100 let. Takže by nám to mohlo prodloužit život. No ale už si tam všimli jednoho problému, protože pokud nám to všechno zpomalí, tak nám to zpomalí i myšlení. Takže tenhle ten článek to nedoporučuje lidem v aktivním věku. Ale v momentě, kdy jdete do důchodu a už nepotřebujete takhle aktivně myslet, tak je to perfektní, vyměníte si čelní tekutiny za těžkou vodu a prodloužíte si svůj důchod. Tak to je tady jako jedna zpráva z tohohle článku. Úplně se to neujalo. Ale druhá, co pro nás bylo taky hrozně zajímavé, je, že tam říkali, že už pár let poté, co ta těžká voda byla izolovaná, tak někdo to zkusil ochutnat. Mimochodem ochutnávání chemikálií, byť dneska teda to nedoporučujeme studentům, tak byla tehdy běžný způsob, jak určovat chemikálie. A jeden z těch lidí, nějaký norský profesor Hansen, říkal, že ten mu připadá, jako by ta voda měla takovou jako nasládlou chuť, ta těžká voda. A tady už to začíná být zajímavé, protože v roce, kolem roku 1935 proběhla taková jako vědecká výměna v literatuře. Mimochodem, jako, už vám to připadá 1935, jo, to jako fakt už je jako starý. To už ani ty naše databáze nepokrývá to, ale není pravda, že tehdy lidi byli blbí. Jo. Jako lidi měli docela dobrý nápady, akorát my už to nejsme schopni dneska v těch databázích vyhledávat a spoustu věcí dneska vymýšlíme znova, protože nečteme ty starý články, takže občas jako stojí za to si přečíst starý články. Tak právě tady v tomhletom časopisu Science News ten norský profesor popisoval, že jak tady zcela odvážně vypil asi 10 ml té těžké vody, byl pozorován třemi lékaři, protože nevěděl, jak to dopadne. Samozřejmě se mu vůbec nic nestalo. Ale to, co nečekal, je právě, že to mělo takovou jako nasládlou chuť, jako by mu to připomínalo nějaké dusíkaté plyny nebo něco, ale to jsou prostě jako taková ta nasládlá chuť. No a dozvěděl se o tom pan Jury, to je ten člověk, který za izolaci těžké vody dostal Nobelovu cenu. Mimochodem je taky známý, jestli znáte to Urey Miller experiment, takový Origin of Life, oni zkoušeli takové ty výboje, jak vznikají aminokyseliny, tak je to ten samý Urey. A on říkal, to je blbost. Přece mám znalosti ze středoškolské chemie, liší se to jenom izotopicky, tak to musí mít stejné chemické vlastnosti a nemůže to mít žádnou chuť. Jo. Normální voda má neutrální chuť, tak těžká voda bude mít taky. A tak si udělal pokus sám na sobě, připadalo mu, že to má úplně stejně jako normální voda, dokonce si pozval nějakého svého kolegu, ten říkal to samý. A to stačilo na to, aby napsali článek v roce 35 do Science. Jo. To je docela poučný, takže tehdy stačilo udělat experiment na dvou lidech, pokud jste měli Nobelovu cenu. Ten článek má jenom dva odstavce a otiskli mu to Science. A on řekl, ne, to je celý blbost, těžká voda chutná stejně jako normální voda. A tím ta diskuze na 80 let skončila. Lidi začali dělat jiné věci, začali dávat těžkou vodu psům. Neptejte se mě, proč, a je to myslím experiment, který dneska už by nikdo nedovolil. Prostě začali krmit psy těžkou vodou, to dělali v Argonne National Lab, kde ty těžké vody měly spoustu. No a skutečně jako zjistili, že když se vymění asi 30% těch tělních tekutin, trval si týden, tak ten pes pošel nakonec. A jako taky to opublikovali. Nepřijde mi to úplně jako inspirativní výzkum, ale víme dneska, že začíná to být nebezpečné, když nějaký desítky procent našich tělních tekutin se vymění za těžkou vodu. A zřejmě to souvisí s tím, že skutečně se nám zpomalí některé věci, které souvisí zejména, když se ten vodík odštěpí, to znamená protonové pumpy třeba ATP, ADP, tak tam, když se lehký vodík vymění za těžký, tak ty reakce probíhají pomalejc a má to nakonec teda vliv na metabolismus. Ale musí to být hodně drahý a neefektivní. Jako, kdybyste chtěli někoho zabít, tak jako nedoporučuji to dělat těžkou vodou. Je to zbytečně drahý a strašně a bude to strašně dlouho trvat. Jak jsme se k tomu dostali my? No, jedna z věcí, které děláme, je, že děláme právě měření neutronovým rozptylem. Nebudu teďka úplně zabíhat do detailů, proč. A měříme vodné roztoky a když chcete měřit neutronový rozptyl, tak potřebujete neutrony a ten nejlepší způsob, jak získat neutrony, je jít k nějakému jadernému reaktoru. Pokud možno výzkumnému, který hodně těch neutronů produkuje. Takže tohle je třeba jaderný reaktor v Grenoblu ve Francii. Tady je docela hezký, to bílé, to je skutečně jádro toho jaderného reaktoru. Není to žádný temelí, není to na energie, to je skutečně na ty neutrony, to malý reaktor, ale já tady stojím asi 10 metrů od jádra toho jaderného reaktoru a ta radiace, protože samozřejmě mám u sebe jako měřič, tak tu radiaci, kterou jsem si tam naměřil, je menší, než když jsem letěl letadlem do toho Grenoblu. Takže docela je to jako pěkný. Ale jak tady svítí to černé světýlko, tak za ním, tam už jsme nechodili, tam už ta radiace je vyšší. Ale je to jako poměrně bezpečný. Blbý je, co se stane, je, že vy dostanete třeba 5 dní měření a měříte ve dne v noci. A ty první 2-3 dny jako děláte rozumné věci a pak už začnete mít takový roupy a blbý nápady.
A právě my tam děláme hodně experimenty s lehkou vodou a s těžkou vodou a právě ten třetí, čtvrtý den jeden z mých kolegů, tady ten Štěpán Týmr, řekl, a já jsem četl nějaký článek, že těžká voda je sladká, protože četl starou literaturu. A my jsme řekli, to je blbost přece, ne? Tak jako máme středoškolskou chemii, zvládnu to. No a říkal, tak to zkusíme, ne? A právě protože jsme měli oslabený ty naše kontrolní mechanismy, které nám samozřejmě říkají, že na chemikálie se nesahá, nečichá a nejedí se, tak ten třetí den právě už jsme to nedokázali a uchutnali jsme to a fakt to bylo samozřejmě. Takže pak jsme teda začali si říkat, tak se do toho pustíme pořádně. Já mám docela velkou skupinu, asi 20 studentů, tak jsme to zkoušeli. Nejdřív jsme se teda zjistili, že skutečně je to bezpečný. A pak jsme to na nich začali zkoušet, takže jsme dělali takovýhle jako sofistikovaný experimenty. To ještě před covidem, jo. No a ukázalo se, že 9 z 10 studentů skutečně jako rozpozná tu těžkou vodu od sladký a je to jako zhruba tak sladký jako 1% cukerný roztok. Takže velmi mírně oslazený čaj. A dokonce on není úplně stejná, je to tak jako trošičku možná dohořka, sladkohořka. No a pak jsme říkali, no tak jasně, tak to bude jenom ten hmotnostní efekt. Prostě je to na tom jazyku těžší, takže nějak to vnímáme jako sladký. No a nám se podařilo získat tu strašně drahou, tu istopicky, tuhletu vodu, H2O18. Protože shodou okolností je přesně stejně těžká jako D2O16. Jo? To je, buď přidáte ty dva neutrony tady, nebo ty dva neutrony tady, ta atomová hmotnost je úplně stejná, 20. Takže jsme si koupili 1 ml za 500 dolarů a jsme ho vypili slavnostně. Jo? To je horší než nějaká jako stolesera whisky. A nic, není to sladké, prostě to byla vyhozený peníze úplně. Ale zase nám to řeklo, že to není jenom teda hmotnost, jo, že to musí být něco jiného. No a takhle jsme jako v tomhle stádiu byli několik měsíců a říkali jsme, co s tím uděláme. Jako to se nedá opublikovat, jako ochutnali jsme to u reaktoru, pak jsme to se studentama ochutnali, asi je to sladké, to fakt nejde opublikovat. No takže já jsem si vzpomněl, že mám kolegyni v Izraeli, která je na... Teda se tomu říkáme hnojárna, ale správně se to jmenuje Zemědělská fakulta. Na Zemědělské fakultě Hebrejské univerzity a je v oddělení potravinářské chemie a ona se zabývá tím, že zkoumá sladkost umělých sladidel. Takže ona má vycvičenou kohortu studentů, to jsou všechny studenti a studenti, kteří jsou prostě vycvičeni, že umějí poznat, jestli A je sladší než B. V podstatě to je celý, co dělají. Prostě... zkoumají různá sladidla a kvantitativně je charakterizují. Takže já jsem tý Maše, kterou léta znám, doby, když jsem tam byl postdoc, tak jsem jí napsal, jestli by náhodou nechtěli si k těm sladidlům přidat těžkou vodu a samozřejmě mi řekl, že to je úplná blbost, a to, ale po třetím telefonátu, tak jsem jí ukecal, že to teda zkusej. Že udělají úplně nejjednodušší experiment, který vždycky dělají a to je tak, tomu se říká trojúhelníkový test. Možná jste někdo prohrál pár peněz, když se hrajou taky ty běrky, jako tři kelímky, jedna kulička, že jo, a takový ten borec, co vám to... Tak to je podobný test, prostě máte tři kelímky a pod jedním je něco schovaný pod těma dvěma, ne, takže ve skutečnosti to byly tři kelímky, dva je naplněné normální vodou a jeden těžkou vodou, ten student neví, která je která a má říct, která z těch tří vod chutná jinak. Takže kdyby to bylo zcela náhodné, tak třetina to uhodné, dvě třetiny to neuhodné. No. A ukázalo se, že z 26 studentů, což mimochodem tady při těchto studiích je obrovský vzorek, protože jako sehnat do studentů je problém. Tak, pardon, z 28 studentů 22 to uhodlo. Když si uděláte tu statistiku, tak ta pravděpodobnost, že to byla náhoda, je menší než 0,1%. Bylo to teda dost na to, že jsem tu Mašu přesvědčil, že to začneme dělat pořádně. Že to byl takový jako první test, jenom vyzkoušet, jestli to není úplná blbost, ale ukázalo se, že to není úplná blbost. No dobře, takže ano, zdá se, že by to mohlo být sladký, takže když je v chemii nějaký efekt, tak je jasný. Tak nemáme čistou substanci, že? Tak je to nějaká příměs. To je jako 90% případů, když něco objevíte, tak máte špinavý vzor. To je jako jasné. Takže dobře. Takže koupíme si nejčistší D2O, které se dá koupit. A to taky není úplně čistý. Je to 99,98%. No ale dobře, tak my si to můžeme předestilovat. Můžeme si to dát do jontoměníčů. Čistíme. Takže jsme vytvořili 4 stupně čistoty, vlastně 4x jsme to předestilovali. A dělali jsme potom už jako kvantitativní test, když jsme se těch studentů ptali, oni mají nějakou škálu, tak na té škále od 0 do 20, kdy 0 je čistá voda a 20 je, to není Coca-Cola. Coca-Cola by byla někde třeba 15, jo, takže to je úplně nějaký čumel. Tak měli říct, jak jim to připadá sladké. A to samé jsme provedli s normální vodou, destilovanou vodou. No a ukázalo se jednak, že teda konzistentně ty studenti jako říkají, že ta těžká voda je sladší než normální voda, ale hlavně, co bylo důležité, nebyl tam žádný efekt té purifikace v rámci chyby, prostě bylo pořád stejné.
pořád jsme nebyli spokojení, tak jsme ještě poprosili našeho kolegu Pepu Cvačku, aby se na to podíval v hmotnostní spektrometrii. To je velice citlivá metoda, jak určitě si máte nějaké příměsy. Takže on vzal ten náš vzorek D2O a ten vzorek H2O a v podstatě nám řekl, že ta naše těžká voda je čistší než ta naše lehká voda. Nikdy nemáte vzorek úplně čistý, ale těch příměsí v těžké vodě jsme měli méně než v té lehké vodě, která sladká nebyla. Takže to si myslím, že docela jako máme dobrou jistotu, že to není teda žádnou příměsí. Dobře, tak jdeme dál. Tohle je vlastně nejdůležitější slide, který tady mám. Vypadá trošku jako nezáživně, tak jako je tam to trochu moc, ale já vlastně provedu, protože tady jsou vlastně shrnuté ty nejdůležitější výsledky, které nakonec se jako udělali při tom testování na lidech. My jsme potom ještě testovali na myších a na buňkách, to vám ukážu za chvilku, ale tohle je shrnuto to testování na lidech. Tak první jsme si řekli, že příroda je spojitá. Takže pokud teda těžká voda nám chutná sladce a lehká voda nám nechutná sladce, tak když budeme dělat směsi třeba 50 na 50, tak by to mělo být tak jako na polovičně sladce. Že? To by to člověk předpokládá. A skutečně tak funguje. Takže tady jsme máme na té ose X podíl těžké vody v tom roztoku od 0 do 100%. A tady je teda ten nějaký ten subjektivní pocit sladkosti, jak jsou ty studenti natrénovaný, tak to umějí na té škále. Se dokonce přetrénovali, protože nejdřív je trénovali na škále od 0 do 20 a pak změnili metodiku a dělali to od 0 do 9, ale studenti jsou flexibilní, protože se to naučili. Takže je vidět, že ten efekt narůstá. Přidáváme těžkou vodu, je to sladší, to dává docela smysl. Tak, pak jsme se ptali, jestli ta těžká voda nám zvyšuje sladkost normální sladidla. Jinými slovy, když uděláme roztok, cukerný roztok s normální vodou a cukerný roztok s těžkou vodou, jestli ten cukerný roztok s těžkou vodou bude sladší než ten cukerný roztok s normální vodou. A je to tak. Tady je, přidáváme cukr a samozřejmě to sladší a sladší a modrý je normální voda, červený je těžká voda a je vidět, že to je celé posunuté. Takže je to aditivní efekt. Přidává to sladkost. Přidává to i tři různé sladidla jsme brali. Tady došlo k nějakému nasycení, ale v podstatě to přidává. Tak, pak jsme si říkali, zkusíme jiné chutě. Není jenom sladkost, že máme ty čtyři základní chuti, to znamená sladký, kyselý, slaný, hořký, pak se přidává ještě ta pátá, Japonci tomu říkají umami, je to ten glutamát, někdy jsem říkal jako masitá chuť, dneska se to už považuje taky jako za vlastně jako separátní chuť, tak umami tomu budu říkat japonsky. Tak jsme zkoušeli, jestli jak to vypadá s tím umami, jestli to jako nepřidá k té umami chuti a nepřidá. Vždycky tady červená je těžká voda a modrá je lehká voda, či tady je to spíš naopak, jestli vůbec nějaký efekt. Takže rozhodně to nezvyšuje. Jo? Ta umami chuť, ten vjem byl silnější v lehké vodě než v těžké vodě. A další důležitý, co známe, je, že sladidla maskují hořkost. Víte, že když něco hořkého, hořká pilulka, tak se přidá cukr a my ji vnímáme jako méně hořkou. Tak jsme se ptali, jestli těžká voda taky takhle funguje, jestli bude maskovat hořkost chininu. A maskuje. Jo? Takhle je v lehké vodě vnímána hořkost chininu, když přidáme chinin. Když to děláme v těžké vodě, tak pro mírnou koncentraci toho chininu, tak ten vjem té hořkosti je nižší, pak se to saturuje. Ale funguje to jako každé jiné sladidlo, maskuje nám vlastně vnímání hořkosti. No a další, co ještě jsme tam provedli, je, existují blokátory sladké chuti. Jedna z těch látek se jmenuje laktizol, když si, to je úplně jako fakt, jako, co si někdy zkuste, vypláchnete si jako pusu roztokem laktizolu a pak si vezmete cukerný roztok a vůbec není sladce. A docela dlouho to trvá, než ta sladkost se naběhne. Prostě ten laktizol zablokuje ten receptor sladké chuti. No tak jsme si říkali, jestli to skutečně ta těžká voda také aktivuje ten receptor sladké chuti, tak by to mělo jít zablokovat. A skutečně to jde. Či tady je vnímání sladkosti těžké vody, tady je těžká voda smíchaná s laktizolem, sladkost se nevnímá. Pokud uděláme kontrolní experiment v lehké vodě, tak se to nevnímá nikdy, protože ta není sladká. Ani s laktizolem, ani bez ní. Takže vypadá to, že vlastně ten efekt té těžké vody je v podstatě stejný jako další sladidla jako cukru. No ale jako nebyli jsme spokojení. Normální věci, nejdřív to vyzkouší na myších a pak jdou na lidi. Že? My jsme to dělali obrácně, nejdřív jsme to vyzkoušeli na lidech a když jsme zjistili, že to je bezpečné, tak jsme šli na myších. Tak jsme to trošku otočili. Tak jsme říkali, tak jak budou reagovat myši na těžkou vodu. Máme na ústavu skupinu, která studuje, má modely myší na obezitu, což zase není důležitý pro tenhle tu story, ale je důležité, že jsme ukecali, že nám nějaký myši půjčili a dokonce nám ten experiment udělali. Mají tam, vždycky se tomu říká likometr. Lízačo měřiče dokáží měřit, jak rychle ty myši olízávají nějakou nádobku, ze které vodu. A měří to velmi přesně. Tak jsme na to obětovali asi 8 myší. Na to. No a udělali jsme experiment, jsme jim nabídli normální vodu, to je tady modrý,
a nebo sladkou vodu s cukrem, a myši mají rádi sladkou vodu. Takže preferenčně pijou sladkou vodu. Tady je vlastně úbytek v té nádobce, jak postupuje čas. Dělalo se to v noci, protože myši jsou noční zvířátka, takže vždycky přes jednu noc se měřilo, jak v té nádobce ubývá. Je to fakt experiment jako 19. století, ale jako proč ne? Jak ubývá ty vody. No a ubývalo víc tý sladký vody než normálně. Pili i tu normální, ale sladká jim chutnala víc, konzistentně. No a pak jsme to sami udělali, ale místo sladký vody jsme tam dali těžkou vodu. A to bylo strašně zajímavý. Nic, bylo to úplně jako jedno. Pili úplně stejně jako lehkou vodu. Když jsme udělali kontrolní experiment, kdy do obou jsme dali lehkou vodu, tak taky vypadalo stejně, čili oni si nepamatovali, která je která. Pak oni to i nějak vyměňovali. No, když se ten experiment pokračoval s tou těžkou vodou, to bylo zajímavé, protože druhý, třetí den oni se začali té těžké vodě vyhýbat. Protože myši za den vypijou asi polovinu své tělesné hmotnosti. Takže tam si opravdu začali vyměňovat významnou část své tělesné hmotnosti a začali se být špatně. Takže jsme ten pokus přerušili. Ale dokud jako jim se z toho neudělalo špatně, tak je nepreferovali. Čili my jsme se samozřejmě těch myší nedokázali nějak inteligentně zeptat, ale tenhle experiment naznačuje, že ty myši nevnímají těžkou vodu jako sladkou, na rozdíl od lidí, což je docela zajímavé. Ale my třeba taky víme, že laktizol u myší neblokuje sladkou chuť. Ten receptor sladké chuti u myší je trošičku jiný než u lidí. Takže tohle nám vlastně říká, že možná pokud budeme hledat, kde ten efekt se jako nachází, tak bychom se měli dívat, kde se ten receptor lidský liší od toho receptoru myšího. Tak, jsem něco přeskočil. Tady chybí. Ne, dobrý, nepřeskočil. Jo, chci vám ukázat, jak ten receptor vypadá. Tohle je, učí se na střední škole, jak se to česky řekne, G-protein coupled receptor, to znamená receptory spřažené s G-proteinem, GPCR, je to, ne, neučí. Ale to jsou strašně důležitý receptory, ty vlastně strašně moc věmů zprostředkovávají, když se něco odehrává v extracelulární oblasti a potřebujeme tu informaci přenést do buňky, tak právě tyhle ty receptory fungují a typicky chuť je, všechny chutě se přenáší těmito receptory. Takže je to veliká bílkovina, která má velkou extracelulární oblast, pak má něco, co jde přes buněčnou membránu a pak má intracelulární. A typicky něco se naváže buď do té extracelulární oblasti, to znamená tam, kde je ten sladký roztok, chcete-li, nebo i někdy v té transmembránové oblasti, protože i tam se dostane ten sladký roztok. Pak dojde ke konformační změně, tady se něco změní v té intracelulární oblasti, tím tam přijde ten G-protein, jsou to receptory, které jsou zpražené G-proteinem a spustí se nějaká signalizační kaskáda typicky s vápníkem nebo s inositou monofosfátem a pak se začne něco v těle dít a pak se třeba aktivuje nějaký nerv. Ale tohle je prostě standardní receptor v lidském těle. No a zajímavé je, že ten receptor sladké chuti je dimer takovýchto proteinů a receptor té umami, té masité chuti, chcete-li, vypadá strašně podobně. Ale my víme, že jako těžká voda je vnímána jako sladká, ne jako umami. No. Ale to je docela jako zajímavé. Ty receptory vypadají hrozně podobně. No a teď jako, jsme se přesunuli trošku z toho 19. století do 21. století, protože co dneska vlastně umíme, a teda ne my, ale tady kolegové na Technické univerzitě v Mnichově, oni umí vlastně izolovat ten lidský receptor sladké chuti, nebo lépe řečeno gen v DNA pro ten lidský receptor sladké chuti a vložit ho do nějakých nediferencovaných buněk a ty buňky si ho sami namnoží. A jsou schopni vlastně vytvořit kolonii nediferencovaných buněk, které ale mají v membráně zabudovaný ten lidský receptor sladké chuti. A když těmhle těm buňkám dáte sladkou vodu, tak se spustí právě ta signalizační kaskáda a vy to můžete detekovat právě nějakým zvýšenou koncentrací vápníku nebo inositol monofosfátu. Prostě spustí se ta kaskáda, kterou známe na lidském jazyku, chcete. Takže to má spoustu výhod, nepotřebujete na to studenty, že? Ale co je jako skvělý, je to objektivní test. Jako není to jako pojmy a dojmy, jako jak se ten student vyspal, jak jako se mu to zdá. To prostě jsou buňky, to je kolonie buněk, které nepřemýšlejí. Ty prostě jenom reagují, mají ten receptor. No a co bylo jako fakt jako skvělý je, že oni začali právě přidávat do té vody těžkou vodu a zhruba někdy kolem 20% těžké vody se spustila ta signalizační kaskáda. Jinými slovy se aktivoval ten receptor. Nepotřebujete k tomu mozek, nepotřebujete k tomu studenta, stačí vám jenom ten receptor zabudovaný do nějaké pluripotentní buňky a ta kaskáda se spustí. To znamená, skutečně to aktivuje ten receptor sladké chuti. Ještě lepší, přidáte trošku laktizolu,
a ta aktivace se zablokuje. Čili chová se to přesně stejně jako na tom našem jazyku. Takže tohle si myslím, že byl ten, jako ten poslední důkaz, když jsme si řekli, tak to už jako se dá sepsat do článku, tohle už jako je moderní věda. A skutečně teda ten závěr je, že těžká voda aktivuje lidský receptor sladké. No. A teď jako víte, že nějaký efekt je. A teď se začne ptát, proč? Proč? Co se tam děje? Jo. Chemicky jsou ty vody identické. Dobře, jsou tam nějaké kvantové efekty, trošku jsme se už z toho dotkli. Tak umíme to popsat, co se tam děje. No a tady jsme si vzali na pomoc počítačové modely, protože my vlastně hlavní, co děláme, to jsem zapomněl říct, my neděláme experimenty, to je jenom takové, jako fušujeme, ale děláme počítačové simulace. A snažíme se vlastně na molekulové úrovni modelovat, co se v takových systémech děje. No tak jsme si udělali model těžké vody. Není úplně jako skvělej, ale takový nějaký jakž takž model těžké vody, on to není úplně jednoduché udělat. Tak jsme si vytvořili model těžké vody a potom jsme si vzali právě ten receptor sladké chuti. Tam ještě je trošičku problém, že my nevíme přesně, jak ten receptor vypadá. Neexistuje krystalová struktura. My známe jenom pořadí těch aminokyselin a existuje tak to, čemu se říká homologické modelování. Takže zhruba, protože víme, jak vypadají jiné podobné receptory, tak zhruba víme, jak vypadá, ale nevíme to úplně přesně. Tak jsme si udělali nějaký model toho receptoru. On je strašně velký, se špatně simuluje. Tak jsme si řekli, vezmeme aspoň kus. Tak který kus by mohl být nejzajímavější? Podívali jsme se, kde se nejvíc liší ten lidský receptor o tom myšího. Protože když ty myši to teda nevnímají jako sladké a lidi jako sladké, tak tam by mohlo být, tam by ta akce se mohla odehrávat. A ukazuje se, že to je v té transmembránové doméně. Takže to, co vy tady vidíte, tady chybí ta buněčná membrána, protože byste neviděli ten receptor. A tak představte si, že tady je ta buněčná membrána, tady je extracelulární oblast, tady přichází ten sladký roztok nebo ta těžká voda, tady je ta transmembránová část toho receptoru a tady potom se spouští ta signalizační kaskáda. A my jsme simulovali ten receptor v lehké vodě a v těžké vodě a dívali jsme se po nějakých rozdílech. A ty rozdíly nejsou velký, ale malé rozdíly tam jsou. Například ví se, že existuje jako vazebné místo na ty cukry tady v této oblasti a ta těžká voda se tam váže trošičku jinak než lehká voda. Není to jako, není to žádný velký drama, oni ty vody jsou podobné, ale je tam maličký rozdíl. Další, co člověk zjistí, je, že protože ta těžká voda je tuší, tak i ta bílkovina v ní se začne chovat tak jako je méně flexibilní v podstatě. Takže je taky taková tuší. No asi o 10%. Není to žádný velký efekt, ale je tam. Jo? Tady je třeba vidět takový jako průměrný, tomu se říká rubnická deviation, jak fluktují pozice atomů v té bílkovině. A v lehké vodě fluktují více než v těžké vodě. Prostě v té těžké vodě ten protein trošku vytuhne. Ale nic moc, žádný velký efekt. Hlavně největší problém je, že ano, dobře, je tam nějaký malý efekt na těch bílkovinách, ale my nevíme, co je tam specifické pro ten receptor sladké chuti. Kdyby jsme vzali receptor té chuti umami nebo hořké chuti, tak jsem přesvědčený, že uvidíme přesně ten samý efekt. Čili ano, my vidíme nějaký efekt v těch modelech, ale nevidíme tu specificitu. A to je asi to, tady se nepohneme, dokud nebudeme znát přesnou krystalovou strukturu toho receptoru. Takže já bych to shrnul, tak ten závěr, který byste si měli odnést, je, že kvantové jevy chutnají sladce. A je to prokázáno, že těžká voda teda lidem chutná sladce. A je to tím, že aktivuje receptor sladké chuti. A jde o kvantový jev, protože skutečně jediný rozdíl mezi tou lehkou a těžkou vodou je kvantový jev. A ve skutečnosti to není kvantový jev, ale je to absence kvantového. Protože ta těžká voda má méně kvantové chování než ta lehká voda. Takže to ještě jako vlastně my vnímáme, náš jazyk je schopen detekovat méně kvantového jevu těžké vody než lehké vody. Úplně přesně nevíme proč. Víme, co se tak jako zhruba v bílkovinami děje v těžké vodě oproti lehké, ale nevíme, proč je sladká a ne třeba hořká nebo umami. Tak tam prostě tam jsme skončili. Publikovali jsme to 6. dubna letos, po 86 letech od toho článku Science. My jsme to poslali původně do Science a tak jsme to jako vtipně nazvali, že to je jako erátum, že jako teda opravujeme, co jste tam publikovali špatně před 86 lety. Oni nám vtipně odepsali, že opravy publikují jenom 5 let zprávky. Ale to je docela zábavná komunikace. Tak, a trošku jsem se teda rozkecal. Jo, ještě to tady uzavřu, taková zpráva pro Halda Juryho, který samozřejmě už teda velmi dlouho nežije. Pane profesore, jako jo, tak je to možný. Jeden z 10 lidí to nepozná, tak třeba jste byl jeden z nich. Ale já si myslím, že to nechtěl poznat. To je prostě confirmational bias. Já, jako, když on si tuto věc řekl, že to není sladký, tak já musím se přesvědčit. On to zase tak sladký není. Tak. Takže ve zbývajícím čase ještě jednu úplně jinou storku. Tohle znáte, že? And that was something completely different. Takže aby se nám to nepomíchalo, jo? Jsou to dva různé příběhy. Také to bude o vodě, ale tentokrát se budeme bavit o kovové vodě.
A ten základní otázku, kterou jsme si položili, ono to jako ano, jo, věci vždycky říkají, položili jsme si otázku, 3 roky jsme bádali a pak jsme ji vyřešili. Ono je to většinou jinak, jako člověk náhodou na něco jako narazí, bádá, většinou se to nepovede a když se to povede, tak si zpětně řekne, že na začátku si položil tu otázku. Takže samozřejmě to bylo jinak. Ale dobře, na začátku jsme si položili otázku, zda by nebylo možné z vody vytvořit kov. A když si takhle to položíte tu otázku, tak správný způsob, jak si položit tu otázku, je, proč nevytvořit kov z čehokoliv, jako z téhle židle, z tohohle stolu. Jde to? Jde. V podstatě kov se dá udělat úplně z čehokoliv. A ten problém není, jestli to jde, nebo to nejde, ale jak. A ten způsob, jak se běžně uvažuje o tom, jak z něčeho udělat kov, je, že něco strašně stlačíte. Vy si vezmete látku, která je nekov, zjevně třeba tenhle kus dřeva, a ten je nekov, protože to dřevo se skládá z atomů a molekul, které si drží svoje elektronové obaly a nezdílejí. Na rozdíl od tady drátu, kde nám tečou elektrony, proto, že tam naopak ty elektrony jsou sdílené tím kovovým materiálem. To je základní rozdíl mezi kovem a nekovem. No a jak donutíme kus dřeva, aby si sdílelo elektrony, tak jediný způsob je, že ty molekuly, které vám tvoří ten materiál, stlačíme natolik sobě, že si elektronové obaly začnou natolik překrývat, že se ztratí identita. Ten elektron už nebude vědět, že patří k téhle molekule a nepatří k téhle, ale budou se překrývat natolik, že se tam právě vytvoří to, čemu fyzici říkají vodivostní pás, prostě vznikne tam kovové chování. Čili není problém v principu, není problém z čehokoliv udělat to. Ten problém je, když začnete počítat, jak velké tlaky potřebujete. A pro vodu se to dá spočítat a ten tlak je takových 50 milionů atmosfér. No? Což je hodně. Což je hodně. Pro představu na Zemi, jako v laboratoři, se podařilo vytvořit 5 milionů atmosfér. To jsou takové ty různé, je to vlastně laserové stlačování asi na 100 nanosekund. Jo? Čili ani jako nejlepší laboratoři v Livermore v Kalifornii neudělají tenhle tlak. Udělají asi o jeden řád menší. Takové tlaky jsou v jádrech velkých planet. Jupiter, Saturn. A dokonce se spekuluje, že v jádrech těchto planet by mohla být kovová voda. Takže jeden ze způsobů, jak prokázat existenci kovové vody, je vzít studenta, tady, vyslat ho sem, s nějakým vrtákem, protože to bude v jádru tu planety. Ale ona je plynná, že jo, takže by to mělo jít celkem lehce provrtat. Provrtat se někam sem, odebrat vzorek a vrátit se zpátky. Tak to se nám zatím nepodařilo tak to udělat. Ale tak jsme přemýšleli, jestli by to nešlo nějak jinak. Ta možnost, která nás napadla, je místo toho, aby jsme tu vodu stlačovali, tak uděláme takový podvod. Nebudeme dělat vodu, budeme dělat vodní roztok, do kterého ty elektrony dostaneme nějak zvenčí. A dostaneme do té vody tolik elektronů, že se tam právě ztratí identita těch elektronů, přestanou patřit těmi do těmi molekulami, vytvoří se delokalizované elektrony podivostní pásci. To je to, co jsme chtěli zkusit. No a to musí jít, protože my všichni víme, že není problém do vody napumpovat spoustu elektronů. To asi děláte se studenty, že jo, tenhle ten experiment. V Americe už je to zakázané. Když máte kousek alkalického kovu a hodíte ho do vody, tohle je draslík, asi 8 gramů draslíku. Je to dobrý dělat teda. Takže, tak. Není problém dát alkalický kov do vody a víme, že ho říká. Děláte to se studenty, tam ten experiment? Trošku menším naštím, jo? Tohle byl chodem můj kolega Phil Mason, který je za všemi těmihle experimenty a on je docela jako divoch, ale má takovou dobrou životní zásadu. On je Angličan, takže já to řeknu anglicky, on říká, jak to řekl správně, the key to a long life is not to shorten it. Takže klíč dlouhému životu si ho neskrátit. A v tomhle tom kontextu to znamená, nikdy nepoužijte víc než 1 gram toho. A pokud možno teda štít a tak. S 1 gramem se popálíte, ale nezabijete. S 10 gramy už se dokážete i zabít. No. Takže on byl tady asi 20 metrů od toho, když tam těch 8 gramů draslíku viděl. No takže víme, že jo, říkáme studentům, tak alkalický kov, ten si moc nedrží ty své elektrony, na rozdíl, že jo, od zlata, to je vzácný kov, ten si drží elektrony, když hodím zlato do vody, nic se nestane, jenom ztratím prstínek. Když hodím alkalický kov do vody, tak ty elektrony jsou radši ve vodě, než v tom alkalickém kovu, či přejdou do toho alkalického kovu. Čili není problém napumpovat elektrony z alkalického kovu do vody. Problém je, že ty elektrony jsou strašně reaktivní. Takže místo kovu všechno rozbijeme. Takže jo, jako
principu by to mohlo jít, ale je tam jaksi taková menší technická zádrhel. No, tak to zkusíme něčem jiným. Že? Tak jako, když to nejde ve vodě, tak by to mohlo jít něčem jiným. A tady se ukazuje, že kapalný amoniak je velice dobrá náhra škvaru v tomto smyslu. A tohle nevím, jestli jste někdy zkoušeli dát z kapalní trochu amoniaku. To docela jde, no, tam to stačí suchý led. Suchý led a bombu s amoniakem, to jste možná dělali. A zkoušeli jste někdy do toho dát? To dí? Kdo to zkoušel? A jak to vypadá? Je to krásně modrý, jaký modrý inkus, je to fakt nádherný. Protože v tom amoniaku se stane v podstatě, ten první krok je stejný jako ve vodě. Ty elektrony z toho alkalického kovu přejdou do toho amoniaku v tomto případě, a oni se tam rozpustí. Vytvoří vlastně takové jako, když vezmete sůl a rozpustíte ji, tak tam bude sodné kationty a chloridové anionty. Když vezmete sodík jako kov, tak to budou sodné kationty a místo těch chloridových aniontů tam budou ty elektrony. Jakoby takové, jak bych to nazval, takové jako anionty, které nemají ale jádro. No a ty solvatované elektrony velice silně absorbují v červené oblasti a v infračervené oblasti, takže když tam pustíme bílé světlo, tak je to krásně modré. To je známý, 1802 Humphrey Davy. To je hodně starý. No ale co je hrozně zajímavé, je, že když to alkalického kovu tam bude přidávat víc a víc, tak tam dojde k fázovému přechodu. A v určitý momentu ten modrý rostok, který bude tmavší a tmavší, a bude úplně černý, tak najednou takhle krásně se zvládne. A začne vypadat jako kov. A on vypadá jako kov, protože to je kov. Když něco jako vypadá jako kovka, tak to někdy i je kočka. To je proto, že právě těch elektronů je tam tolik, že oni nejsou v izolovaných kavitách a začnou se propojovat. A když budete měřit třeba vodivost, tak tohle bude mít vodivost zhruba jako slaný roztok, či jako elektrolyt. A tohle už má vodivost jako měděný drát. Tam poskočí vodivost o 4 řády. Prostě začne se to chovat jako kov, je to kov. A v tom amoniaku to takhle nereaguje jako ve vodě, protože základní rozdíl, že jo, pKa vody 14, pKa amoniaku 24. Je mnohem těžší roztrhnout amoniak na NH2-H, než vodu na OH-AH+. No. Takže to je celý důvod. Takže v amoniaku ten první krok se povede a nevede to k tomu výbuchu. Amoniak je velice dobrá takové jako hřiště, kde se to člověk může natrénovat. A to, že se dá udělat kovový amoniak, to se ví. To se ví už taky hodně dlouho. A co my jsme teda udělali, aby jsme to... Nějaký dotaz tomu? Ne. To pěkně, povídej. Mě kdykoliv přerušte. Co jsme udělali je, že jsme říkali, to proměříme tyhle roztoky zase nějakou moderní metodu. A ta moderní metoda, která tady jako se uplatňuje, je fotoelektronová spektroskopie. Fotoelektrický je, zase asi vykládáte studentům, posvítím světlem o dostatečně krátké vlnové délce, že dokážu vyrazit elektron z toho systému. A když potom změřím kinetickou energii toho elektronu, tak ten elektron si sebou nese informaci o tom, jak silně byl vázán v tom materiálu. A ty elektrony jsou jinak vázané v tom modrém roztoku, když je to elektrolyt, to jsou takové jako kuličky, a jinak jsou vázané, když je to kovový roztok, kdy ty elektrony jsou delokalizované. Čili řekli jsme si, zkusíme zmapovat vlastně otisky prstů těchto elektronů, zmapovat přechod od toho elektrolytu do kovu. A říkám, fotoelektronová spektroskopie a to zařízení, které se na to používá, je synchrotron. Synchrotron je velký jako, nevím, tady v Česku žádný není. Měl se stavět v Brně, ale nějaký důvod se nepostavil. Si zase Pražáci něco to jako zotrhli. Ale nejbližší teda z Prahy máme v Berlíně. Je to velký asi fotbalový hřiště, běhají tam elektrony rychlostí 99,9 rychlosti světla a když elektron běhá do zatáčky, tak září. Čím je rychlejší, tímto záření má kratší vlnovou délku. A při této rychlosti už to jsou i rentgenovské záření. Je to velice silné rentgenovské záření, které my si půjčíme, posvítíme na ten vzorek, vyrazíme ty elektrony a když známe vlnovou délku toho fotonu a známe kinetickou energii toho vyraženého elektronu, odečteme to, tak nám zbyde vazebná energie toho elektronu v tom materiálu. Takže to je celý. No zase musíte napsat nějaký proposal, dají vám tam měřící čas, pošlete tam hodně studentů. Tohle jsme měřili před měsícem a studenti natočili takový pěkný video, tak vám to pustím. Je to fakt docela zábavný. Jo, a tam jsme právě měřili ty roztoky alkalických kovů v amoniaku, což je docela fajn, akorát si jich pak musíte nějak zbavit a to uvidíte, jak to tam studenti vyváděli. My jsme jim neříkali, co jsme tam dělali. I want to have a good time. Just give me a call.
Tak. Dobře, takže to se nám docela podařilo naměřit a vlastně jsme ukázali, že když ten roztok je jako elektrolyt, tak v tom fotoelektronovém spektru se ukáže jeden takový výrazný pík, což je přesně bazevná energie z těch elektronů. A v momentě, kdy tady dojde k tomu fázovému přechodu a vznikne kov, takže tady jako tu barvu měním, pak tady to je vidět na tom obálce toho časopisu jako umělecký zobrazení, ale ono to správně bude takhle. Tak zase tohle je taky trošku jako takový umělecký obrázek, jak z těch izolovaných elektronů vznikne taková ta polívka, ten vodivostní pás. A v tom fotoelektronovém spektru to uvidíme tak, že vznikne to, čemu se říká vodivostní pás, který má takovou ostrou Fermiho hranu. Nevím, jestli úplně se učí na Gimplu, asi ne, ale tohle je přesně jako zase ten otisk prstů kovového chování. A pak tady tyhle ty postranní píky, tomu se říká plazmonické excitace. A není to nic jiného, než že ty elektrony kolektivně vibrují. Což se nemůže zase stát v nekovovém materiálu, protože pouze pokud ty elektrony jsou daleko, můžou kolektivně vibrovat. To se děje v každém kovu. A otázka je, při jaké frekvenci to vibruje. Když vezmete si třeba sodík, který je bezbarvý, tak protože tam velká hustota těch elektronů, tak to vybruje v ultrafialové oblasti, takže to nemá barvu. Ale tady třeba v tom kapalném amoniaku ta koncentrace těch elektronů je o něco nižší a ta plazmonická vibrace se přenese do viditelné oblasti a proto to má tu krásnou zlatou barvu. Zlato je zlatý kvůli jiným, z jiných důvodů, takže ale to jsem vypořil. Tak. No. Takže umíme udělat kovový amoniak, ale to umí každý. A furt jako ta myšlenka byla, jestli bychom neuměli udělat kovovou vodu. Ale ta metoda přidávání alkalického kovu do vody nefunguje. Nebo funguje, ale vede to k výbuchu. Takže ta idea je, jestli bychom to nemohli otočit. Když nejde přidávat alkalický kov do vody, tak co kdybychom zkusili přidávat vodu do alkalického kovu? To znamená, rovnou šli do nějakých těch velmi koncentrovaných roztoků. A nejdřív jsme si to vyzkoušeli na tom amoniaku. To je zase docela dobrý jako, takový tréninkový to. Takže jsme vzali kousek alkalického kovu. Mimochodem, nepracujeme ani se sodíkem, ani s draslíkem, ale pracujeme se slitinou sodíku a draslíku. To si můžete vyzkoušet. Když to uděláte pod, já nevím, pod pentanem nebo pod hexanem, že opatrně, kousek sodíku, kousek draslíku, pokud mnoho čistý, a přitlačíte je k sobě, tak vám sám vznikne vám slitina. A ta slitina je kapalná za pokrové teploty. To je známý efekt, že slitiny mají nižší bod tání než ty původní kovy, takže vznikne vlastně kapalina. A hrozně dobře se s tím pracuje, dá se to vzít třeba do stříkačky, je to čistý, takže my vždycky pracujeme se slitinou sodíku a draslíku. To je jenom takový jako technická odbočka. Ale je to docela hezký materiál. A když děláte třeba ty výbuchy, tak jako taky se s tím mnohem líp pracuje, protože to můžete dávkovat, právě si ušetříte nějaké zranění. A hlavně je to čistý. Protože ty alkalické kovy, když to odříznete nožem, tak to hned oxiduje a tam pak jako třeba těm výbuchům dojde trochu později, což není úplně dobrý, že ty studenti jako už to konečně bouchne, už se na tím moc naklání. Ta slitina, ta výbuchy je jako docela jako spolehlivě. Tak to je taková jako odbočka. Takže to, co tady vám ukážu, je kapka slitiny sodíku a draslíku. A tady jsme udělali experiment, že jsme to dali, celý jsme to schladili asi na minus 70 stupňů a foukali jsme na to páry amoniaku, který na tom kondenzoval. A víte, jak, takže jdeme rovnou do těch vysokých koncentrací, rovnou do toho zlatého roztoku. Vždycky na chvilku otevřeme tu bombu s amoniakem, on to tam skondenzuje, pak to zavřeme, on se zase odpaří a ten kov tak krásně jako dendritický roste. Je to, když jsme to dělali kolem Vánoc, tak jsme to udělali jaký vánoční video. Žádná věda, ale je to docela hezký. Takže když vlastně otevřete tu bombu s amoniakem, teďka, jo, tak to krásně zezvládne ten povrch. Uděláte tam vlastně kovový amoniak. Pak to zavřete, on se to odpaří a ten kov tak jako dendriticky vyroste. To je docela hezký experiment. Musíte to skladit asi na minus 70. To se dá s kumerem. Jako hraní si. Ale v podstatě nám to řeklo, že můžeme jít tou cestou rovnou do těch koncentrovaných roztoků. Ne z toho modrého do toho zlatého, ale rovnou do toho zlatého roztoku. A no tenhle ten dendritický růst, já si myslím, že to je něco podobného co vnější litiový baterie. Že to je takový jako, když se tam právě dochází k tomu rozpadu toho elektronského kovu. Tak to je jenom tak jako na ilustraci. A tak jsme si řekli, že zkusíme to samý udělat
to samé udělat s vodou. To znamená, ta idea je, budeme mít kapku slitiny sodíku a draslíku a budeme na to foukat vodní páru, budeme kondenzovat vodní páru a ta idea je, že bychom vytvořili tenkou vrstvičku vody, tam by se právě vytvořil tenkový stav a té vody by tam bylo málo na to, aby to celé vybouchlo, aby to prostě jako bylo... Otázka byla, najdeme nějaký vlastně režim, kdy ta voda skondenzuje, vytvoří se tenkový stav aspoň na chvilku, než to celé zreaguje, než to celé prostě. A po mnoho měsíců, několik let později se ukázalo, ano. Takže tady vám ukážu video, když se to poprvé povedlo na tom synchrotronu. Studenti mluví anglicky, ale tomu porozumíte. Look at the colors. Je strašně malá, tak look at the colors. Oh, it's colorful. Skutečně se tam vytvořila krásná zlatá věsta. Ale to každý točí na mobil. Nothing, we just decided that we were going to give up and try something else. Takže bylo to jako hodně hranický. Tady vám to ukážu, když se podíváme skutečně, co se s tou kapou děje. A zároveň tady měříme ještě optické spektrum toho, takže vidíme vlastně tu zlatou barvu tady. Víte, se vytvoří taková tenonká vrstvička té kovové vody, nebo roztoku kovové vody. Odhadujeme zhruba asi 100 nanometrů. No. Čiže ona je tak tenonká, že tam nedojde k tomu chemickému výbuchu. Samozřejmě chemie probíhá, vidíte, že to nakonec zbělá, to je hydroxid. Ta chemie, ta se nedá zastavit, ale dá se zpomalit. A dá se zpomalit natolik, že se to dá celé proměřit. Tak já to ještě pustím jednou. Takže vlastně ta kapička odkapává zhruba jednou za 10 vteřin a když na to foukáme vodní páru, strašně malý tlak, 10 na minus 4 milibaru, tak se vytvoří tenonká vrstvička a ta vrstvička mění barvu, jak to vlastně, jak tloustne, tak se to ředí, takže to jde od té zlaté do té modré. Čili není to přechod z elektrolitu do kovu, ale spíš přechod z kovu do elektrolitu. A my si to můžeme pěkně nafotit. Takže tady ještě mám takový schematický, co se tam děje. Máme tu kapičku alkalického kovu, to je slitiny sodíku draslíku, adsorbují se na to molekuly vody, vytváří se tenonká vrstvička a jakmile tam ta voda se nadsorbuje, tak ty elektrony přechází do té vrstvičky. Samozřejmě spustí se i ta chemie, ale je tam takové okno, kdy ty elektrony, protože jsou lehké, se rozpustí rychleji v té vrstvičce, než dojde k té chemii a máme okno několik vteřin, kdy tam ta kovová voda skutečně vznikne. No takže jsme si to nafotili a v podstatě jako to je celý, jo? To je jasný, to je vidět, že to je kov. Jo? Tady je to, když tam zavřete ten kohout z vodu, tak je to jenom stříbrná kapička sodíku draslíku. Když otevřete ten kohoutek, strašně málo, tak se vytvoří ta zlatavá vrstvička a jak ta vrstvička je tlustší a tlustší, tak se tam ředí ty elektrony a přechází to do té modré barvy, do toho elektrolytu. No, v podstatě je to hotový. Jako tímhle jako bychom, já to považuji za důkaz, ale zase dneska se takhle to nedá aplikovat. Musíte to proměřit, musíte ukázat v těch spektrech. Takže jsme skutečně jako museli do toho Berlína znova to proměřit a ukázat, že tam jsou ty otisky prstů toho chování. A jsou tam, no. Je tam takový malý pík právě té plazmonické oscilace a on je to celé na tom alkalickém kovu. Či tady je vlastně spektrum toho alkalického kovu, tady je vodivostní pás toho alkalického kovu a tady je plazmonická oscilace alkalického kovu. Tady je to elektronvoltek, takže to je někde v ultrafialové oblasti, proto je to bílé. No a ta plazmonická oscilace, to je naší tenké vrstvičky, malý pík, protože tenolinka, se posouvá do viditelné oblasti a proto je to vlastně zlaté, žluté. No a objeví se tam nový vodivostní pás, protože je to jiný kov. Vlastně máme dva kovy na sobě. Máme ten alkalický kov a na něm je ten nový kov a to je ten vodní roztok. Takže tohle už jako stačilo, aby jsme vlastně přesvědčili ty redaktory, že tam skutečně ten kov je, že jsme vytvořili kovovou vodu, nebo chce dali kovový roztok. Takhle to vypadá. Umělecky to udělal náš PR-ista na našem ústavu, takže prostě máme stříbrnou kapičku slitiny sodíku a draslíku, projde vodní párou a celé to zezlátne. No a já jsem potom šel do literatury a zase jako bohužel tohle není na Web of Science, ale literatura z doby kolem 20. let 20. století ukazuje, že nejsme první, kdo tu kovovou vodu připravili. Takže já vám ještě na závěr přečtu první report o kovové vodě. Je to z dobrého vojáka Švejka. Poručík Duk poplácal Švejkovi po bluze, co to tady neseš, ty jeden mizero, vytáhni to ven. Švejk vytáhl lahev na žlutým obsahem se zcela jasnou a zřetelnou etiketou koňak. Poslušně hlásím, pane Leitnant, odpověděl Švejk neohroženě, že jsem byl do prázdné flašky od koňaku napumpovat trochu vody k pití. Jenže voda je tam u té pumpy, jak vidíte, pane Leitnant, nějaká žlutá. To bude asi nějaká železitá, já bych poznamenal, kovová voda.
takový vody jsou moc zdravý a užitečný. Takže to je nejstarší report okolo vody. A můžete se teďka samozřejmě právě ptát, čemu je taková voda dobrá, i když člověk říká, že takové vody jsou dobré a užitečné. A nebo to můžeme přeformulovat na otázku, proč to celé děláme. A já si tady dovolím jako zase vypůjčit odpověď z literatury. Když se Hillary ptali, že když leze na Mount Everest, proč leze na tu horu blbou, tak on říkal, protože existuje. A já si myslím, že tady to je přesně ten samý důvod. My jsme to dělali, protože to existuje. A nebo my jsme si mysleli, že to existuje. A skutečně taková voda existuje. A čemu je to užitečný? Asi k ničemu. Máte na 5 vteřin 200 nanometrů vrstvičku, ještě je to deponovaný na tom kovu. Prodat to asi nepůjde, ale já si myslím, že když to jednou uvidí nadaní studenti, tak třeba půjdou studovat chemii a oni pak jednou třeba něco užitečného udělají. Takže to je asi tak nejlepší odpověď, kterou jsem myslel. Takže už na konci své přednášky chci poděkovat svým studentům, tady máme dvě fotky té naší skupiny, a všem těm spolupracovníkům, kteří se na to podíleli v Berlíně, ve Spojených státech. No a samozřejmě vám za vaši pozornost. Děkuju a rád zodpovím jakékoliv dotazy. Jo a úplně nakonec, já tady mám lehkou a těžkou vodu, neřeknu, která je která. Dřív před covidem jsem to dával tak jako kolovat, teď asi bych byl opatrný, ale kdyby si to někdo chtěl tady vyzkoušet, mám tady pár cíkaček sterilních, tak když jste odvážní, tak můžete si to vyzkoušet, jestli skutečně chutnají různě nebo stejně. Tak já tady chvilku potom ještě budu. Ale teď bych to otevřel. Dotazů. Díky. Na diskuze, můžete se ptát, nebojte se. Tak já bych to asi začal. Vy jste vždycky první dotaz. Jako. Moje otázka je taková. Existuje i super těžká voda. To je sice radioaktivní. Triciovaná, myslíte? Jo, jo. Mm-hmm. Ale ty simulace, co jste dělali s tím proteinem, se na tom teoreticky dají udělat. Dali by se udělat. Mohli bychom udělat model i pro triciovanou vodu. Myslíte si, že super těžká voda byla ještě sladší? No, to je skoro taková ta otázka, kolik se vyjde andělů na špičku jehly, že jo? Protože jako to nikdo tenhle experiment neudělá. Jako, to bych si jako netroufnul jako dát studentům. Ale v principu by se to dalo zkusit s těma transfekovanýma buňkama. Těch nám líto není. Je to problém sehnat triciovanou vodu. Ono je radioaktivní, doba života to má nějaký měsíce, s tím se musí nakládat hrozně opatrně. To je dost nebezpečná substance. Čili jako nevylučuju, že by někdo, já nevím, kdyby měl někdo známý někde, já nevím, v ruském atomovém výzkumu, tak možná, ale já se k ní nedostanu prostě. No ne, mě spíš jde o to, jestli jako nasimulovat to půjde, že? To půjde, to půjde. A, jo. Simulace máte, máte. Ano. A naše simulace neukazují, že je sladká. Naše simulace ukazují, že bílkoviny, jako ten receptor sladké chuti, se chovají trošku jinak v těžké vodě. A asi jo, to bychom mohli zkusit si udělat model i pro tu triciovanou vodu. A věřím, že by se to zase příroda nedělala zase takový skoky, zase by se to posunulo. Byly by ještě tuší asi. Jo? Ale pořád my nemáme z těch simulací odpověď, proč je sladká, proč není hořká, proč není umami. Jo? Takže to by nám to neodpovědělo. Ale jo, to si dovedu představit, že ten efekt by byl ještě silnější. To je pravda. Ale jak udělat ten experiment, to fakt nevím. Děkuju. Asi se musíte zeptat ještě jednou. No já mám takový další. Tak já budu pokračovat. Se nezeptáš, kde jde. Vy jste říkal, že jste používali homologní modelování, protože ta struktura toho proteinu není známá. Mm-hmm. Pár měsíců dozadu největší strukturní databáze Biomolecule vydala to, že, nebo byly vydány dva články AlphaFold a ZetaFold, což jsou aplikace se strojovým učením, které dokážou relativně přesněji, měli tvrdí, že přesněji než homologní modelování, mm-hmm. teoreticky, odhadnout strukturu toho proteinu. Vy jste říkal, že úplně nejste jistý, jestli ta struktura je správná. Koukali jste i do toho, na to, jak to odhadli, protože oni myslím říkali, že
všechny partery člověka jsou dostupné v té alfa-4 databáze. Mám takový dojem. Ale to budou rozpustné proteiny. Tohle je transmembránový protein, tam si teda nejsem jistý. Já si nejsem vědom toho, že by to dělali, to rozhodnout. Jo, to já nevím, já si myslím, že to je dělané pro jako rozpustné proteiny, ne pro transmembránové proteiny. Tohle je jako dost složitý a tak jako my doufáme, že to někdo, tak on to nebude skrystalizovat, ale že bude třeba z kryoelektronové mikroskopie, že bude struktura dostatečného rozlišení. Jiné ty GPCR receptory už jsou, takže já myslím, že to je otázka času. Tam je problém, že to se ví, že ten receptor je promiskuitní. Tam on má několik vazebných míst, jednak v té extracelulární oblasti, jednak v té transmembránové. A to se taky ví, že spousta látek, o kterých bychom to nečekali, tak chutná slace. Není pravda, že jenom cukry chutnají slace. Ano, teď víme, že těžká voda, ale a to neskoušejte. Třeba chlorid olovnatý, nebo ještě horší, chlorid berylnatý. Je velmi sladký. Zkoušelo se to na studentech v 19. století. Je to prokázané, jo. Čili jsou soli, které chutnají sladce. Jo? Čili ten receptor je poměrně promiskuitní, má několik vazebných míst, dá se aktivovat různě. My vlastně nevíme přesně, kde ta těžká voda aktivuje. My to odhadujeme podle toho, že se díváme, kde se ten lidský receptor liší od toho myšího. Protože víme, že ty myši na to nereagují. No. A tam největší ty rozdíly jsou v té transmembránové oblasti. Takže máme podezření, že to je v té transmembránové oblasti. I tam jako je taková ta představa, že tam těch molekul vod není tolik, takže možná nějaký specifický efekt těch molekul by mohl být výraznější. Ten rozdíl mezi H2 a H2. Ale nevím přesně. Tak děkuju ještě jednou a já doufám, že už se lidi osmělili. Prosím. Nebo pošlu dokola těžkou vodu, abyste si. Prosím. No a neskoušeli jste ty tuliny těch buněk transfikovat tím nižším receptorem? To přesně, ty jsi byla recenzent toho článku. To přesně říkal ten recenzent. Proč jste neudělali ten negativní experiment a ty myši? Nejde to, z nějakého důvodu to nejde transfekovat tím, prostě ty buňky si ho nevytvořili, ten myši, my to zkoušeli. Vůbec nevíme proč, prostě nějaký technický zádrhel, ten vždycky tam jde udělat. Ten myši tam nešel. A vůbec nevíme proč. No, zkoušeli a neurodilo se, prostě ne, ty buňky si ho nevytvořili. No. Prosím. Tím pádem existuje nějaký jiný organismus, který by měl podobnější ten protein, jako je ten lidský? A myslím, že dneska toho poznávat. Jakože bychom třeba zkusit třeba na opicích, nebo něco. A bylo by to etičtější? Bylo by to dostatečně etické, nebo by to etičtější? Jako vzhledem tomu, že to je etické na lidech, tak si myslím, že je to etické na lidech. My jsme šli opravdu to opačnou cestou, že nejdřív na lidech a pak teda na myších. Většinou se jde obrácení. Jo, ale no, asi bychom mohli zkusit nějaký morčata nebo krysy, jo. Asi opice jsem, nevím, kde bych je vzal, ale no. Jo, je to jedna z možností, jak v tomhle dál pokračovat. Já spíš jako čekám, až bude známa struktura toho receptoru. Mě baví tou cestou vlastně tý moderní biochemie a dělat to na těch transfekovaných buňkách, protože to si myslím, že je ta cesta správná. Jak, a ne těma krmítkama. To trošku vás připomíná to 19. století. I když to bylo užitečný, ale jako myslím, že dneska už ta věda je trošku jiná. Prosím? To byl čas, ne? Mávate na to. Já se omlouvám, já nevím, co jsou to ty transfekované. Jo, ježišmarja, a teď se pouštím na ten kejlek. No prostě, a já fakt nejsem jako biolog, jo, ale představuju si, jak to v tom Mnichově dělají. Že oni vemou genetický kód té buňky a vloží do toho vlastně předpis, jak vytvářet ten receptor, čili ten gen, který vemou z nějakých těch chuťových buněk lidských. Jo? A ta buňka pak sama začne vlastně vyrábět, že ona je transfekovaná tím genem, říkám to dobře. A ona pak začne sama vyrábět vlastně tu bílkovinu. A ona se sama pak zabuduje do té buněčné membrány. Tak si to mám představit. Ano? Se dneska stala taková velice bizarní věc. Já tady na ústavu sedím prostě v kanceláři s paní ekonomkou, která tam dneska nebyla. Zvonil jí telefon. Teď vůbec netuším, kam míříte. A najednou zvonil telefon strašně dlouho, tak jsem ho zvedla a volala mi nějaká babi. A babi říká,
Prosím vás, máte tam toho pana profesora Jungwirtha? Říkám, ne, on tady nepracuje, on tady má dneska přednášku jenom jako aluna. Prosím vás, můžete se ho zeptat? Já potřebuji zjistit, jestli jako léčivé vody, třeba taková ta voda z Lourdes, je léčivá proto, že obsahuje, jak to řekla, rozpuštěný molekulární vodík. Protože ten rozpuštěný molekulární vodík vychytává při ty volné kyslíkové radikály a proto je ta voda léčivá. A já potřebuji, jestli to blábol, nebo jestli to tak je, tak jestli se vám můžete zeptat. A já vám teda zavolám. Dají se na to vydělat peníze, to je pravda. Jsou různý, ano, dělá se obohacená vodíkem. Jako, tam je otázka, jak dlouho tam ten vodík vydrží a co tam vůbec jako může dělat. Další, co se dá koupit, je, se jmenuje anglicky deuterium depleted water. Když máme normální vodu, tak tam skutečně každá 6000 molekula je těžká voda. Jsou lidé, kteří tvrdí, že nám to škodí. A oni, když to dokážeme zahustit, tak to dokážeme také zředit. Takže je možné si koupit vodu, není to úplně levný, která bude mít ne jedna ku 6000, ale jedna ku 10 000 třeba. Za to zaplatíte $50 za litr, pak bude jedna ku 100 000, to bude ještě dražší. A oni tvrdí, že to jako je hodně jako dobrý. Já se obávám, že se toho člověk, ten problém s těma čistýma vodama, nebo tak je, že člověk se napije a smíchá to s tím bordelem, co má v sobě a je to úplně na nic. Čili ne, a jako myslím si, že to jako není jako cesta. No, je to, ale jako placebo je fajn. Já fakt na placebo hodně věřím. Takže jestli to někomu pomůže a je ochoten do toho investovat nebude se snažit to vědecky zdůvodnit, tak já budu celkem jako v pohodě. No. Je to škoda peněz, ale jako. I když zase je vyzkoušeno, že čím je placebo dražší, tak tím je účinnější. Že? Tak má cenu to prodávat draho. Já mám ještě přednášku o placebech taky, jo? To bych vás mohl tím nudit. A tam je zajímavý, že placebo má podle mě velký problém, a teď zase jsem na tenkým ledě, když tady vidím lékaře, že je na hraně etiky dávat pacientovi něco a říct mu, tenhle lék vám pomůže, když víme, že to je placebo. Jo? A hraje se na to, že teda ten pacient si myslí, že to je účinný lék, je to placebo a ono mu to pomůže. Ale právě proto teď se dělali studie, kdy ty lékaři zkoušeli tomu pacientovi dát placebo a říct mu, že to je placebo. Prostě někdo přijde a řekne, že nemůže usnout a ten lékař mu řekne, tak můžu vám dát tady nějaký teda opiát, anebo, ale s tím vaším problémem, který je malej, vlastně stačí to placebo, já vám tady dám to placebo, zkuste to, třeba vám to pomůže. A ukázalo, že i tohle funguje. Jo? A já nevím, jestli to funguje, protože ten pacient neví, co znamená slovo placebo. Ale jinými slovy, i to přiznané placebo. Si myslím, že je to nový švýcarský lék. Ale asi ne, asi fakt věděli, co to je. Takže to je podle mě hrozně povzbuzující, že i to přiznané placebo snad nějak jako funguje. A to mi připadá eticky naprosto v pořádku. Jako, když to tomu pacientovi ten lékař řekne na rovinu, vem si kostku cukru, mohlo by ti to pomoct, a on to pomůže, tak je to jako fajn. Že? Jako, vedlejší účinky veškeré, žádné. Ale mně se právě nelíbí to nepřiznané placebo. Mně připadá, že to je pak jako trošku habaďůra na toho pacienta. Ale nevím, to je jiná přednáška. Takže asi jestli to paní chtěla jako slyšet, jestli je to blbost nebo ne, jako z hlediska chemie, tak asi to je blbost. Ale jako zase placebo může pomoct. Prosím, tak budu muset teda brát ten telefon. Jo. Nevíte, kdo, ale ona se ozve třeba, ne, ještě. To je hezký. Ale dá se jako spousta různých vod, že pí vodu koupíte, magnetickou vodu koupíte, není to problém. Rostlinky, když tím budete zalejvat, tak vám porostou. Jako to jsou taky ty obrázky, že jo, ta rostlinka, co je zalejvaná normální vodou, je taková přichcíplá, pak tam nalijete tu magnetickou vodu, která prošla nějakým magnetem. A zase to hraje na tu paměť, ale jako... Já bych o tom placebo už mohl mluvit dlouho, že jo, jak lidi mi pak řeknou, ale teď přece to funguje na koně a na děti, že jo. Ale to se taky jako dá docela dobře vysvětlit, proč to funguje na koně a na děti, protože o toho koně a o toho dítě se stará nějaký dospělý, že, který jako s ním interaguje a na to placebo funguje. No to je jedno, to je jiná story. Ano. Pívoda? No, to já nevím, ale dá se to koupit. Magnetická voda, no vemou vodu a dají do silného magnetického pole, nebo tam dávají nějaký takový zlatý drátky a ono to nějak tu vodu ovlivní. Srovná to ty molekuly vody na dlouho. No, tak. No.
No. Možná takový. Máme tady spoustu učitelů chemie, možná i nějaké tvůrce budoucích učebnic. Co byste nám doporučili jako klíčovou myšlenku dnešní přednášky, kterou bychom měli předat našim studentům? Jestli tam je něco, co jako vydrží do učebnice. Je těžký, to je, oboji jsme publikovali jedno loni, jedno letos. To se uvidí za 10-15 let, ne, jestli to jako vydrží. No, počkejte, no, vydržte. Ještě to nemáme psát vydržte. To bych si neodvážil. To právě to je dobrý v té vědě, že ten čas jako to prověří. On to někdo zkusí zase udělat ještě, že jo. Třeba ukáže, co jsme udělali. Ano? Tak praktického hlediska je vůbec možný dělat nějaký experimenty nebo měření na tom izotopu HDO. A nebo je tam jako moc rychlá izotopová tak, to je skvělá otázka. Čiže ta otázka je, jestli můžu izolovat HDO. Nemůžu. Nemůžu. Nejde to. Protože přesně, ta izotopová výměna je v podstatě okamžitá. Nejlepší, co můžu udělat, je 50% roztok HDO. Když vemu 1:1 H2O a D2O, smíchám to, tak budu mít 25% H2O, 25% D2O a 50% HDO. Nedá se udělat čistý roztok. Vždycky se to vlastně disproporcionuje. Jo. No. Či nelze připravit čisté HDO. Ano? Ještě zabije? Zabije kytky. Ne, to je dobrá otázka. Zkoušel se to, teď o kytkách nevím, ale zkoušel se to na bakteriích. Čím je ten organismus primitivnější, tím méně mu ta těžká voda vadí. Já si myslím, že to hodně souvisí s tím, jak je důležitý ten cyklus ATP a ADP, protože tam dochází k přenosu protonů. To jsou ty protonové pumpy, které se zadrhávají zde. To je známý. Říká se, a někdy jsem to četl, že třeba u těch bakterií, když budete mít kolonii bakterií a postupně budete přidávat tu těžkou vodu, tak se dají naučit. Když jim to dáte, jako vyměníte rychle, tak chcípnou. Kytky nevím, ale asi to bude taky trošku problém, protože ty eukaryotní organismy mají ty ATP pumpy a tam to bude problém. Asi moc neporostou. Ne? To je dobrý nápad. Ale mě teda moc nerostou ani vár. Tak musel zkusit s manželkou. Dobrý, děkuju, to je dobrý podnět. Tak znovu opakuju, jestli někdo odvážný chce si to zkusit, klidně přijďte. Můžeme to udělat velmi sterilně. Tak pokud nejsou další dotazy, opravdu už někdo? Dobrá. Tak moc tedy děkujeme panu profesorovi za krásnou podnětnou přednášku a i ukázku toho, jak od nápadu dojít za nějakým poznáním vědecky podloženým. Věřím, že to pro mnohé z vás bude inspirací. Pokud by si někdo chtěl od pana profesora přečíst nějaké další zajímavosti, můžete nahlédnout do časopisu Vesmír nebo Respekt. A já bych vás ještě ráda informovala, že toto je vlastně poslední odpoledne s chemií pro takové širší publikum v tomto roce, protože jsme tak nějak počítali, že nám ty čísla porostou. Takže následující dvě kavárny už nebudou vyloženě pro tu širokou veřejnost, budou jenom pro naše učitele chemie a budou v takovém užším kruhu a bude tam nutná registrace. 10. listopadu se můžete těšit na workshop Tomáše Feltla na téma programovatelné měřící systémy ve výuce chemie. A bude to takové zajímavé tím, že nebudeme pracovat s nějakým hotovým měřícím systémem, jako třeba Vernier, ale budeme si ukazovat, jak se dá měřit s různými druhy mikrokontrolérů, třeba Arduino, a jak připojit čidla, motorky a tak dále. Takže vlastně byste mohli třeba si tvořit takové jako experimentální systémy v domácích podmínkách nebo motivovat studenty pro samostatnou práci bez nějakých jakoby vysokých nákladů. Takže to bude 10. listopadu a těch míst tam nebude mnoho, asi tak 10-12, takže se budete předem hlásit. A 1. prosince potom vystoupí paní docentka Solárová s tématem motivace žáků ve výuce chemie. A tady to téma vám ještě upřesníme později. Můžete se těšit na pozvánky přes facebookové profily portálu Učit se učit a webchemie. A taky brzy, doufáme, spustíme nové stránky webové právě toho portálu Učit se učit, který je zaměřený na podporu studentů učitelství tady u nás na Přírodovědecké fakultě.
Závěrem vám tedy moc děkuji za aktivní účast. Kdo by chtěl ještě ochutnávat vodu, diskutovat, nemusíte nikam spěchat. Vzadu pak najdete brožurky studia učitelství, když byste je chtěli komukoli dát, lákat nám tady nové studenty učitelství chemie, tak určitě si brožurku můžete vzít a nabídnout ji třeba vašim studentům ve čtvrtém ročníku. Tak ještě jednou tedy děkujeme panu profesorovi. Já vám děkuji za pozornost.